správný zásah v tu pravou chvíli má, když přízrak temný svým rejdům šanci dá. Tahle prýma dvojka slídilů, ta řeší problém tvůj. Či-či-či-či-party, zákon háji. Či-či-či-či-party, tomto kraji pravdě si najdou směr a hrají fér. Ve znaku mají dvakrát R. Či-či-či-či-party, zákon háji. Či-či-či-či-party, tomto kraji po stopě vždycky jdou, až naleznou, kdo skrývá tajně vinu svou. Či-či-či-či-party, Císařův nový slavík. Tentokrát to Gedžitka vážně přepískla, Čipe. Přidělala vrtule úplně opačně, než by měly být. Gedžitka ví, co dělá, Monty Jacku. Naše rotní stíhačka bude absolutně bečná. Ale ne. Vždycky, když něco montuju, spousta mi toho zbyde. Jo, bude bezpečná jak starý bláznivý Titanic. Musíme ještě zkontrolovat, jestli jsou kontakty pod proudem. Vypadá to, že jo. Jak to, že si sedáš na místo pilota zrovna ty? To je v pořádku. Slíbila jsem Dalovi, že stíhačku bude moct řídit každý. Ovládání je opravdu primitivní. Pro primitiva primitivní ovládání. A závidíš mi, jakou mám bezvadnou šálu. Tak mě napadá, že my sebou vůbec nemáme foťák, to je ostuda. Vydržte, skočím do krámu pro filmy. Hiu, to je něco. Jak se s tím dá zahnout nahoru nebo dolů? Klídek, zjistím to sám. Dejle, zbláznil se. Že jsem se ptal. Co je tohle? To je přepínač. Tím se snad dá udělat z obyčejné stíhačky vrtulník. Snad? Safra, takhle vysoko jsem ještě nikdy nebyl. Znám i ptáky, kteří takhle vysoko nedopádlovali. Jú, koukněte na ty mraky. Radši se k ním nepřibližuj, Dale, můžou být dost nebezpeční. A nějaký průval snad vláte. Koukej přistát, povídám, nechal jsem žaludek bez dozoru na dolní palubě. Já nic nedělám. Nejspíš nás chytil protahovat. To je. Ještě se ptej. Držte se, pardi! Mohla bych teď chvilku řídit, dovolíš mi to, Dale? Dám ti vědět, až se mi přestane motat kebule. Protahovák se říká prudkému větru, který fouká v horních vrstvách atmosféry. A je pěkně studený. Koukejte, co to je? Vypadá to jako Himaláje. No ne, protahovák nás protáhl až na druhý konec světa. Já myslel, že máme protahovák za sebou. Máme. Obyčejná vichřice. Aha, tak to jsem si odych. Hele, tamhle je nějaký pták. Ajeje, on už má i halucinace. Ne, Dale má pravdu, podívejte tamhle. Smrzne, když mu nepomůžeme. Pospěj si v tom sítí, Dale. Hotovo. Dobrý voko, mládenci. Teď ještě musíme najít místo přistání. Hlavně, aby tam bylo teplo. Hele, tamhle to vypadá docela dobře. Údolí je tak teplé díky těmhle horkým pramenům. Fungují jako dálkový topení. Až na to, že ti ho v dubnu nevypnou, ať je zima nebo teplo. Tohle by mohlo našeho modráska rozehřát. Už není ani trochu modrý. Proč pak jste mě zachraňovali? Proč? Protože jsme rychlá rota. Je to naše práce. Já jsem Titlík, bývalý miláček císaře Drndy. Jak ses dostal do takové vichřice? Chtěl jsem uletět z tohohle údolí.
uletět? Proč? Tady já si představuju ráj na zemi. Chybí tu jen továrna na sejry. Jsem ostudou svého rodu. Jsem prokletý a způsobil jsem, že se náš císař jaksi trošičku pomátl. Viděl jsem je! To je náš císař Drnda. Ale nic si nevymýšlím. Čekají vždycky na noc a pak vyletí a udělají hrozný nepořádek. Ale kdo, můj pane? Kdo hází s vašimi císařskými svršky? Zase ti tajemní bojovníci? Ne, byli to draci, ty ňoumo. Roztrhli mi celou postel vejpůl. Ale můj pane, u vás v ložnici nikdo nebyl. A vaše postel byla v pořádku. Vzpomínáte si, byl jste pod ní. Vážně? Tak díti zlomyslní ďáblové museli zase složit. Ti jsou ale rafinovaní. Vidíte? Je úplně mimo, chudák malá. Draci? Bojovníci postele? Myslím, že nejsi jediný cvok v tomhle údolí. Ale nejlepší bude, když... Proč musí i ti nejoddanější ministři pořád obtěžovat svého pána nějakými otázkami? Sestřičko, zrovna jsem jim vyprávěl... Slyšela jsem, bratře. Přikázala jsem, aby tvé šatníky zatloukly hřebíky. To je Puťka, císařova sestra. Moc hezky se o něj stará. Bratříčku, dnes už si pro dobro našeho údolí pracoval až dost. Pojď si odpočinout. Ano, to půjdu. Jsou ty šatníky zatlučené dobře? Určitě. Draci by z mého císařského hlavu určitě nadělali kapesníky. Ale má paní, císař se ještě musí věnovat státnickým povinnostem. Bratr se teď rozhodně necítí na to, aby o něčem rozhodoval. Snad na tom bude chudák později líp. Honem, musím ho jít trochu potěšit. Juj, tady to vypadá jak vračkářství. To jsou všechno věci, které dostal císař od sestry. Tohle je ti strašně podobný, Titlíku. Ano, to je můj nástupce. Nástupce? Proč tě vyměnili za plechového slavíka? Puťka si myslí, že mě poslali zlí duchové, abych císaře pomátl. Co? Hele, koukejte na mě, jsem odvážný bojovník. Draci, vy padouši, vylezte z hory, ať si to spolu rozdáme. Zafra, ono se to hejbá. Do střihu. Čijova? Puťka umí taková hejblata moc dobře udělat. Náš Dale má ale divnej tvar hlavy. Buď rád, že to tak dopadlo. Necukej se, utřu ti ten olej. Nemůžeš se chvíli chovat normálně. Ty vůbec neumíš mít ze života legraci. Neplácej. Jasně, vůbec nemáš smysl pro humor. Já jen vím, kdy je čas na legraci a kdy ne. A to ty nevíš. Jestli jsou tu nějací draci, tak jim radím, aby zmizeli. Mám s sebou zdatného a krutého drakobíce. Ano, toužím rozsekat všechny draky na kostičky. Zůstanu tady se svým císařem celou noc. Jenom si nabrousím meč. Páni, to je ještě větší cvok než Dale. To teda není, chci říct, my nejsme cvoci. A nechte na pokoji mé císařské hábity. No, aspoň já určitě ne. Můj nešťastný pane. Pomoc, zmizni! Ty, Titlíku, ty můj slavičku. Oho, stýskalo se mi po tobě. Můžeš mi něco zaspívat? Cože? Zase ten pták? Jodáš? Ty zloduchu! Ne, počkej! Nemůžu tu zůstat, musím teď zmizet. Neboj se, dáme na císaře pozor. Jedeš? Vždyť to byl jen Titlík. Snažil se mě potěšit písničkou. Je to celý duch, kterého poslali tví nepřátelé, aby ti kazil spaní. Co pak ty tvoje divné sny nezačaly, když se tady objevil? Jo, vlastně ne. A neudělala ti snad tvoje sestra nového slavíčka? Tobě se nelíbí? Je nádherný, ale... Tak ho pustíme, aby tě hezky uspal. Dobrou noc, bratře. Dobrou noc, Puťko. Tak, půlnoc pryč a po žádných tracích ani stopy. Ten stroj je
zámek uvnitř je úžasný. Puťka bude mít v dílně všechno, co potřebuju na opravu naší stíhačky. Tak se půjdeme podívat. Monty, hlídej zde jen císaře, ať má pit, plík, klid. A dohlídni, ať Dale neusne. Ať prej tady neusnu. Já vám ukážu, že umím brát věci vážně. Myslíš, že by ten stroj uměl ještě vydat nějaký tón? Doufám, že ne, žádný další. Vidí bych tý plechový atrapě neradil. No, tak jak se to pouští? Co se to děje? Když už s tím začal, hlas toho slavíčka se mi docela líbí. Co pak to je? Malý trpaslíček. Trpaslíčci jsou o moc milejší než draci a bojovníci. Že nebudeš dělat žádná kouzla. Tohle vypadá na kouzlo, ale jak jsem to udělal? Trpaslíčku, to není nic pro můj žaludek. Nedělej si násilí, císaři. Pane jo, já jsem nějak začal růst. O ne, to se zmenšuje pokoj. Trpasničku, já se neumím zmenšovat. Konečně je klid. Prosím, už nekouzli. Musím se trochu vyspat. Co? Správně. Rychlá roto. Jen co si trošku zdřímnu. Ne, Jacku. Bylo to od vás moc hezké, že jste mě přišli navštívit, ale teď už opravdu musím jít spát. Bezva má tu všechny velikosti, které potřebujeme. Nebudu muset ani nic předělávat. S tímhle udělám stíhačku lepší, než byla předtím. No ne, levotočivej francouzák, to jsem ještě neviděla. Co já? A je mi ne. Promiň, Čipe, dostanu tě z toho natočit. Nebo ne? Vydrž chvíli, Čipe. To mi taky divýho zbývá. Ale Dizipe, děkuju, nemám žízeň. To je olej. Dobrý nápad, Zipe. Safra, myslela jsem, že Puťka dělá jen hračky na péro. Hlavně dávej pozor. Další překvapení nepotřebujeme. Jemine, to je počítač. Podívej, to je přesně tohle údolí. No ne, na tyhle domy se nepamatuju. A jejich plné údolí. Ahoj, ty klíku. Teď mi tu snad nic nehrozí, ale proč nehlídáte císaře? Neboj se, je v bezpečí, jsou s ním Monty, Jack a taky Dale. Byli tam chlapi s mečema a já byl trpaslík a nechal jsem lítat postel. A pak jsme se začali zvětšovat a pokoj zmenšovat a... co to mi vádíš? O čem to pořád meleš? Vždyť to nedává smysl. S tebou se vůbec nemá cenu bavit. Kde je Monty Jack? Ten tam zůstal, musíme ho zachránit. Kdyby ta postel ještě poletovala, honem se schovejte do bezpečí. A buďte sticha. Ty chlapi s mečema na nás možná číhají. Jaký chlapi? Monty, jsi v pořádku? Ty chlapi s mečema už jsou pryč? Ne, co to má znamenat? Kdo tu uklidil? Všechno bylo rozsekané na kousky a postel byla rozštípnutá vejpůl. Ty jsi to viděl, Monty, řekni, že jsi to viděl. Promiň, prčku, když jsem se probral, byli jste s drndou pryč. To je v pořádku, Dale. Všechno bude dobrý, uvidíš. Nic nebude dobrý, tady je pořádek, jasný. Ale neměl by být, protože nebyl. Jasný. Já tě chápu, Dale. Asi by tu tedy pořádek neměl být. Ne, jasně, že by tu měl být. Hele, proč seš ke mně najednou tak milej? Proč mi nevykládáš, že jsem se zbláznil? To by mě ani nenapadlo. Ty přece nejsi.
cicvok. Ale jsem. Jsem cvok. Co to říkám? Ti chlapi jsou tam čtyři, vrhli se na mě hned, jak postel přistála. Vidíš, taky je viděl. A tenhle mi rozsekal noční košily. Ale můj pane, to je jenom socha. Ten pokoj je úplně v pořádku. Ale byl tu. Tak se mi zdá, že našeho císaře zase obtěžovala noční můra. Ale vždyť jsem byl vzhůru. Nebo nebyl? Přinesu ti lektvar od tvého císařského lékaře. Potom se uklidníš. Ano, sestřičko, to bude nejlepší. Vážení pánové, obávám se, že císař nemůže nadále vykonávat svůj úřad. Co? Myslíte císaře vyměnit? Ale kdo by potom? Ovšem, jako jeho sestra musela bych se sama ujmout vlády, než se uzdraví. Puťka měla pravdu. Jsem prokletý. Nejprve jsem způsobil šílenství svému pánovi a teď i našemu Dejlovi. Mě? Ale já nejsem cvok. Nebo jo? Ach, Dejle, je to moje chyba. Dával jsem ti moc práce. A pořád jsem ti říkal, že jsi cvok. A já nejsem cvok. Ty sochy se opravdu hýbaly. Ach jo, chudák malá. Tohle je stejný druh oleje, jaký Puťka používá na svoje vynálezy. Já myslím, že ta věc se klidně může hejbat. Vidíš? Já si vzpomínám, že z téhle věci vycházel nějaký kouř. Safra, když to takhle zamávalo se zipem, tak potom mohli klidně i sochy pobíhat. Tvůj pán není cvok, titlíku. Ale někdo chce, aby si myslel, že je. Potom lektvaru budeš spát jako nemluvně, bratře. Děkuju ti, sestro. Určitě to dělá ona. Koukneme se. Koukala jsem se na ty plány a jsem si jistá, že se sem vejde tucet takových sídlišť. Když jsem teď císařovna, můžu si dělat, co chci. Když zbourám palác, bude místa dost. A palác nepotřebuju. Jakmile se tady toho zbavím, z Monte Carla už se nehnu. Jemine, chce se zmocnit údolí, aby ho mohla celé prodat. Bojím se, že tohle jí těžko dokážeme. Zývačka, přinutíme jí, aby se přiznala. Přiznala? Dejle si cvok? Jasně, že jsem, ale strašně mazanej. Škoda, že nemůžeme přestěhovat zdi, ale postel taky stačí. Dáme jí ochutnat její vlastní medicíny. Už Slavik, ty přece nemůžeš lítat, umíš jen zpívat. Co to? Ty nejsi chodící, já to musím vědět. Jako poleno. Dobrý tit, líku. Tak neste. Ukažte se. Brndo, co to? Aha. Jsou to všechno triky. Tohle je jen figurína. Dobrej
chytro, sestro. Co má zas tohle znamenat? Ne, už to zase začíná. Dovolíš, můj pane? Jsi v pořádku? Vidíte to, co já? Ano, můj pane, je to něčí odporný trik. Děkuju, děkuju. Je to trik, díky bohu. A moc lepší než moje triky. Co tím myslíš, moje triky? Chtěla jsem pomocí svých vynálezů dosáhnout, aby si Drnda myslel, že je blázen. Tohle je mnohem... Vlastně? Já? Tak, moje vlastní sestra, že? Pojď ka mně, chtěla zbavit trůnu. Pánové, odveďte ji. Ale to byla jen legrace. Ano, bratříčku, legrace. Dobrý nápad, Dejle. Omlouvám se, nejsi cvok. Ne, my jsme ti praví blázni. Jsme zblázněni do tebe. V českém znění účinkovali Oldřich Kaiser, Jana Páleničková, Jiří Brudr, Eva Spoustová, Helena Štáchová, Pavel Pípal, Vlastimil Bedrna, Jiří Zavřil, Antonín Jedlička a další. Na českém znění spolupracovali Dagmar Kotmelová, Eva Štorková, Pavel Kříž, Jean Dajč, Radim Štětina, Petr Herák, Jiří Niedermayer, Drahoslava Pešulová a Ladislav Dražana. Text písně Alice Nemanská zpívali Vilém Čok, Ota Baláš a Kamil Střihavka. Režie českého znění Miroslav Kratochvíl.